můžeš nám prosím tě jenom říct, co Jarda dělal před tiskovkou? Tak byl nervózní před tiskovkou, tak si dal pár čár koksu. Ty vole, kotláros. Kosky, ty vole, jsem nevěděl, že šňupeš, ty kámo, proč? Mými dnešními hosty jsou stálice. Dneska to nedocela. Clash of the Stars a je to youtuber Datel a rapper Jarda Kotlar. Jo, počkej, už je z něj rapper rovnou. Kotlar Security. OK. Kdybych bylo po mojem, tak bych tě nenapal, abych se na to šel bych do prv. Jasně, jasně. Ale prostě... Stejně jako na tiskovce. Ale to, co bylo, bylo, jo? Jo. To už je hodně, no. Jo, a to, co bude, bude, jo. To, co bude v kleci, se odehraje. To dává smysl. Takže se, doufám, že se... Co bylo, bylo, a co bude, bude. Na to připravuješ, jde, že jo, jo. Takže bude to tvrdý a rychlý, připrav se na to, že tě šetřit nebudu. Dobře. A každopádně to zesměšňování a tady to s těma vibratorama na to kašlu. Zapomněl jsem na to, chci na to zapomenout, jo. To se nedivím, že to chci zapomenout. Ale... Bylo ti odpuštěno, i přes to, že se zachoval jako krysa, kašlu na to, dobře. Rozumíš? Seš člověk, vím, že rád děláš srandy, že seš bizární člověk, že to umíš hodit do srandy, já to chápu, jo, a jdeme se spolu porvat do klece a prostě tam se ukáže, kdo je. Ale mně tady přijde trošičku, že Kotlár něco schovává a proto i přesto všechno, jak ho Datel prostě trolí a zesměšňuje, tak se snaží to prostě Kotlár nějakým způsobem uhrát jako někam pryč, aby se jako Datel uklidnil a aby Datel na něj nevytahoval nějaký věci, které na něj ví, 100%. V začátku jsme byli fakt kamarádi, ale potom vlastně se začal objevovat třeba ve skladbě Ela Cosa Nostra, já jsem ho tam vůbec nechtěl, jo, ale Vojta to všechno zařizoval za mě. Jasně, jasně. Takže se tam ukázal, já jsem s tím nesouhlasil, ale musel jsem, protože to všechno bylo v jeho režii, že jo, ve Vojty, jo. A to, co jsi tam dělal, co jsi tam předváděl na tom skateboardu a tady to mě se to nelíbilo. Jasně. Já ti to říkám na rovinu, opravdu. Zajímavý, že se na místě smál, bavilo no, jasně, tě to. Tak co mám dělat, mám brečet a říkat, já tam s tím šaškem dělat tady ty p***y nebudu. Tak hlavně, že... No jasně, jako to je jasný, že když už tam byl, tak že z toho nebude dělat drama, že jo, to je logický. Jsi originál a že nejseš fake a takhle se přetvařuješ. Každopádně vy se nějaký provokace, nech si to do klece, rozumíš? Co? Já ti to říkám, aby se za to bojím, ty vole. Když se bojím člověka, ty vole, který za týden ty vole jde ani dvakrát na trénink, ty vole. Já každý den dřu v tělocvičně, ty vole. Na mě tyhle keci neskoušej, já tě mám úplně upíjí, ty vole. Je drsnej, kámo, tam nějaký trembony, vole, nebo jak Datel, nebo co ty kokos? Pokračoval, neser mě, fakt mě neser, vole, protože ty vole, to co s nám udělal, jak se zachoval, a ještě mi tady budeš vyhrožovat. Kdo ti vyhrožuje? Ty vole, ty tvý keci, už, prostě, nech si ty keci, necháme to do klece, jo? Přesně tak, rozumní slovo chlapa, jo? Ty, mě přijde, že úplně Datel nezvládá emoce vůbec, jakoby, ty kokos, že úplně nervák. Já jsem jakoby viděl, že Vojta s Jardou něco dělají a začaly se objevovat jako takové věci, typu, že mi Vojta říkal, že Jarda něco tamhle to udělal, tohle. A to jsi domlouval ty? Můžu? Já to dořeknu. A už jsem viděl nějaký náznak, že by to nemuselo fungovat. Říkal mi, že on mi začal Vojta teda zprvu říkat, že Jarda není takový člověk, jaký jsme si mysleli, jako, že je dobrý člověk. A já ještě ty když se zeptáš Vojty, tak já jsem mu říkal, fakt jo, to mi nějak nesedí, tak on, a ještě jsem ho obojoval, říkal jsem, hele, tak třeba zoblbě pochopil, on to myslel jinak a takhle, a pak se objevovaly další věci, no a pak vlastně mi Vojta volá, nebo nějak jsme se viděli a říká, že Jarda o něm všude říká, že mu dluží prachy a takhle, a já jsem si nezačal lidem říkat, že ti Vojta dluží prachy. Ale proč? Tak proč říkáš, že teď kecám? Protože mi říkal do telefonu, že mi nedá ani korunu. No a v tu chvíli už se mi to začalo vlastně rodit v hlavě. Proč mi nedal půlku? Proč jsi nedal půlku? No. Kolikrát ti Vojta, když jste se viděli, dal takhle 4-5 do ruky na cestu. Já jsem měl zpátky. Vlak vlastně od tebe domů z Prahy stojí 5000. Cože? Říkáš, že 5000 bylo na cestu? Můj čas je drahý. Ty mi budeš platit můj čas. No a to byl ten čas, který takže tvoříte ty věci. 7 ráno přijeď v tolik tam a tam. Ano. A když mi to řekneš ty, tak já ti řeknu, až přijdu za tebou, tak ti řeknu, ty mi dej. Jo, takhle, tak já už teď to chápu. Už to chápu. Tak to takhle, takže já tady ty vole byl na podcastu zadarmo. Myslím si, že můj čas je taky drahý, ty kokos, a on mu nestačí 5000, ty vole. Bylo to tak, že on na mě založil na moje jméno, založil Spotify a YouTube kanál. No to dává smysl, když na moje jméno. No, když ty by se to sám nedokázal udělat. Děláš si ze mě prdel. Nedělám se s tebe prdel. Neponižuji u jednoho stolu, když jsem s tebou, rozumíš? Ale když ty už do něj dává 200, ty kokos, dívej se, už má 200 v sobě, vole. Za chvíli budou lítat, kámo, skleničky, počkej, čum. Vykašli se na to. No tak domluv, mluv. No. Tak mě nejdou mluvit a neskákej mi do řeči, protože si myslíš, že jsi chytrý, ale nejsi. Já si nemyslím, že protože jsem chytrý. Protože ta tvoje chytrost z tebe udělá blbečka úplně totálně.
si myslíš, že jsi chytrý, ale nejsi. To je z tebe ta chytrost udělá blbečka, ty kokos zabiják. Že asi takhle. To, že na mě založil na moje jméno, placený kanály. A domluvili jsme se, že mi půlku z toho dá, co tam bude. Ano. Porušil to, on mi to nedal. To je pravda, že to řekl. A ty tady mluvíš něco, co není pravda. No a já už tě chápu, proč ty si myslíš. No ale proč, kde má tu půlku těch peněz teda? Já to furt taky nechápu. Že ti dluží prachy, protože vy jste třeba natáčeli ten klip. Skoda mluvit. Vy jste natáčeli ten klip, on ti třeba ten den dal 5 000 a ty jsi myslel, že ty prachy jsou navíc. Jenže ty prachy, co on ti dával v průběhu, už se odčítali z té půlky celkový ty částky, co jste viděli. Vydělali, chápeš to? Já to nebudu s tebou řešit. Ale já bych třeba rád jako věděl, kde ta pravda je a kolik jako vydělali, jestli mu dal tu půlku prostě a vidět nějaký čísla nebo cokoliv. Já bych byl třeba i pro, kdyby Datel natočil nějaký video na YouTube, Datle, nevím, jestli to uvidíš, třeba se to by dostane, ale abys třeba natočil video s tím Vojtou, kde byste ukázali, kolik byly výdělky, protože v téhle době už se o tom může mluvit, a ukázali byste prostě výdělky, hele, vydělalo se prostě tolik na Spotify, vydělalo se tolik na YouTube, vydělalo se tolik skrze merch a Kotlárovi jsme dali tolik prostě. To, že mu to dával na ruku, bych tady moc úplně jako neříkal, protože nemůžeš jen tak někomu dávat peníze na ruku, to si dávej pozor, na všechny prachy musí být faktury, to není tak jako na tady máš pětku, kámo, a žádný smlouvy, žádný dohody nebo cokoliv, prostě chápeš. Druhá moje otázka zní, byl jsi na té tiskové konferenci, nebo byla tam na té tiskové konferenci s tebou tvoje kamarádka, která se jmenuje Chloe? Proč? No, byla nebo ne, já se ptám jenom. Já nebudu řešit tady ty blbosti, jdeme do zápasu. Byla tam s tebou nebo neřeš ne? Hovna. Byla? Neřeš. To mě zajímá, co tady z toho vyleze, dámy a pánové. No, že tam byla. Jdeme do zápasu. Tam byla. Jdeme do zápasu. A já bych neřeš, kdo se mnou byl, neřeš, co bylo. Datel, mistr ve vytahávání špíny na druhý, tak jdem na to. Nebo tohle, jestli... Datle, ukáž, jakou špínu tam máš na Kotlára, pojď. Jestli chceš na mě vytahovat špínu, já ti to říkám na rovinu. Seberu se a půjdu domů a jdi do... Tak běž. Rozumíš? Tak běž. Chceš, abych to udělal? Já vám jenom chci ukázat, jak se Rda připravuje na ten zápas. Já zavolám jeho kamarádce, asi už teď bývají teda kamarádce, a ta nám řekne, jak se Rda připravuje. Tak jestli můžu jenom tě poprosit o 3 minuty, aby jsme si to vyslechli. Ano. Ahoj, hele, prosím tě, ty jsi byla s Jardou, že jo, na tý tisku. Tak tohle, kámo, jakoby je vrchol vytahování hoven. Aby si volal kamarádce Kotlárovi ohledně toho, jestli se připravuje na závody nebo na ten zápas. Však je to úplně jedno, jak se Kotlár připravuje. Už vyhraje nebo nevyhraje, teď to je úplně jedno, ne, ty kokos? Tiskový konference minulé. Jseš v televizi, jo, jenom abys věděl. Ona to ví. Jo? Já bych nikomu určitě neudělal jako levou, že bych mu to neřekl. Já jenom chci, aby to věděla. Byla jsi s Jardou, prosím tě, jenom na té minulý tiskové konferenci. Ale ona mě chce házet špínu, jenom ti chci, abys to věděla dopředu, že mě tady chce ponižovat. Necháš, pozor, co říkáš. Necháš. Myslím si, že už to dávno ví, Kotláre. Chci domluvit, prosím. Jo? Byla jsi tam s ním, že jo? Ano. A mohla bys tady, prosím, protože já tohle to nevytahuji jako kvůli tomu, že bych chtěl někomu špinit, ale já to tady vytahuji kvůli tomu, že mě tady, když někdo lže a vlastně schazuje to MMA, vlastně ten sport tím, že vlastně tvrdí něco, že k tomu má respekt. Jsi vážně takovej? Můžu? Tak můžeš nám, prosím, tě jenom říct, co Jarda dělal před tiskovkou? Tak byl nervózní před tiskovkou, tak si dal pár čárků psu. Ty vole, Kotláros. Kosky, ty vole, jsem nevěděl, že šňupeš, ty kámo, proč? Děkuju, já jsem jenom chtěla, aby tohle lidi věděli. Takže jsme mi udělali feťáka, super. Děkuju, a díky Chlové, máš to u mě, jsi u mě skončila, seš ta největší děka, co jsem kdy viděl. Takže já jsem to tady zmínil kvůli tomu, že mě mrzí, že říkáš, že náš zápas budeš vážně a že děláš tohle. Já tady jenom řeknu jednu věc. Ale. Já tady zase byli domluvený? No byli jsme domluvený, jo. A to, že řekne tady tu pičovinu o mě? Že ukáže, jaký seš? Proč byl hala? Ale kámo, ty vole, dámy a pánové, já tohle to absolutně nechápu. Proč se Datel se do toho, jestli si Kotlár dal nějaký šňůry, vole, předtím než šel na Before the Clash? To je každýho věc, ty vole, každýho věc. Důležitý je, aby nastoupil do zápasu, aby předvedl nějaký výkon, buď prohraje nebo vyhraje, proč prostě Datel musí řešit hovna o cizích životech, vole, o tom, jestli šňupe, vole, nebo cokoliv. Datle, myslím si, že ty máš svých hovn na hlavě dost, kámo, a jestli ti dělá dobře potom vytahovat hovna na někoho jiného, tak dobře. Bože, co já vím, co taková děvka lže, mně to je úplně uprdele, co mě mluví nějaká děvka. A jestli ty jsi s ním byl domluvený na to, aby mě ponížila, to je trapný, ty. Nadávej mě, ale nenadávej holkám, prosím tě, takhle. Jo, prostě. To je ono. Jenom jsem chtěl říct, že já se nehraju ale na svatouška. Já se nehraju na svatouška. Já vím, že jsem v životě taky udělal jako nějaký p***ny. A co se týče drog, tak neříkám, že jsem v životě... Jasně, chápu, takže právě proto jsi udělal p***.
p***viny, tak vytahuješ p***viny na někoho jiného datle, to seš teda dobrý kart. Pokud nebude svetovaný na zápase, tak je to úplně jedno, ne? OK, já drogy nepodporuju, ale je to jeho věc, vol***, dospělej, ty kokos, to se do toho se... kokos. Ale pak je rozdíl, když někdo má přípravu na zápas, má trénovat a místo toho jako fetuje, to mi přijde fakt jako... A co jako? Tak to ber vole jako pozitivně, ne? Tak aspoň vole se nepřipravuje, máš lehkej fight, vyděláš víc peněz, ty vole. To tady brečíš, protože Kotlár fetuje, co řešíš jeho život, kámo? Řeš to, aby ty jsi byl připravený, řeš to, aby si vyhrál ten zápas. A ne, že budeš hrotit Kotlára, to jsi dal pár čarty, než šel nastoupit na Before. Pokud by šel do zápasu, byl by svetovaný v zápasu, ten zápas byl vyhrál a vyhrál by to, protože je svetovaný, tak v tom případě bych vytahoval hoďa o tom, že si dal nějaký čáry, ty vole. Proč řešíš to, jestli si teďko dal nějakou čáru na Before? Těžce přes čáru. Ale na tady to se... tady to ponižování a tady to, hele, já uvidíme se na zápase a já tady tu tisku končím, nasad. Ahoj. Papa. Já se mu ani nedivím, kámo. Já se mu nedivím, vole. Kardo, určitě? Jo, určitě. Mohl se ještě obhájit. Já se nebudu nechávat ponižovat od nějakého šaška. Uvidíme se v kleci. Tam uvidíme. Jakože, nechát se ponižovat je jedna věc, ale myslím si, že víc ponižující je to, že odejdeš. Jakoby, to si myslím, že je ještě větší ponížení, protože to tě vlastně jak kdyby poníží v tom, že jsi ještě ani jako nebyl schopný tomu nějak čelit a nějak se k tomu vyjádřit, i třeba to přijmout, říct, hele jo, dobrý, vole, tak co, vole, jsem si dal čáru, kámo, a co jako, co tě je do toho, jsem dospělý člověk, vole, a co tobě je do toho, vole, pojď prostě dát fight, a co tady vytahuješ, ho, vole, bych mu řekl, já, uvidíme, jaký jsi chlap. Co? Já nevím, kolik jsi dal peněz za to. Nic jsme jí nedali. Ne? Ona je čestný člověk na rozdíl od tebe. Já, uvidíme se v kleci. Taky se jí nelíbilo to chování tvoje. Uvidíme se v kleci, nazdar. Mohl ses tady ještě obhájit, říct tam, jak trénuješ a tak? Veme to, já se nenechám podnižovat od nějakého šaška. Protože to, co vím, tak moc netrénuješ, takže já jsem na tebe zvědavý v té kleci, Jardo. A jdeme. No to uvidíš. No to jsem zvědavý. Uvidíš, kamaráde, to zažiješ, tvrdou realitu. To jsem zvědavý. Vím mi to. Já chodím každý den do gymu, krom jednou. Je to jednou. A ty? OK, OK. Hele, já tady nechci tvrdit, že na 100% jako v každém případě vyhraje. Prosím tě, neřvi ty vole na mě tady, bav se lnbáje ty vole. Pro pravdu se člověk zlobí, vole. Ty víš, jak to dopadne, Jardo. Ty dostaneš, to ti slibuju. Tak jo, bych dneska zacvičil, teď máš malou šanci aspoň. Ty dostaneš, to ti slibuju. Hele, já jenom, když se tady bavíme o tom, kdo vyhraje, jo, tak já jenom chci říct, že já prostě jsem přesvědčený, že Jardu můžu a mám porazit, ale zase nejsem prostě blbec a vím, co je MMA, jo. Tam opravdu stačí jedna blbá rána a Jarda může vyhrát. Já tady netvrdím, že já na 100% vyhraju. Jarda má šanci a i kdyby nešel za celou dobu na jediný trénink, může se... Ale i kdyby netrénoval, jenom fetoval, je to úplně jedno. Však tam jde o ten bizár a všichni chtějí vidět bizár a všichni chtějí vidět jedva v kleci, a nečekají, že tam přijde Kotlár, kámo, a rozdá tam bomby, jak nějaký ty vole Tyson, nebo co. Hele, če, mě to nebaví poslouchat toho datla. To radši bude hrát Fortnite, to nemá cenu na to vůbec jako reagovat na tohleto, ty kokos. Jednu věc takhle okecává, takhle hází rukama, furt mu tam cinkají hodinky, a furt jede, já si myslím, že ty kokos, ty vole, tady to tamhleto, ty vole, že víš, jak ty vole, no prostě vole, je pohoda, kámo, tak já nevím, vole. Jestli někdo z vás hrajete Fortnite, doražte na kick, budeme hrát Fortnite s chatem. Nezlobte se na mě, na tohle se nedá reagovat, já tady nebudu prostě koukat na datla. My jsme tady, protože máme rádi nějaký hroty a tady pravděpodobně žádný hroty nebudou. Nebaví mě na to koukat, nebaví mě poslouchat datla, nebaví mě jeho roztěkaný chování, vole, a tak no.